Tak naše cesta je taková trnitější, není to úplně všechny ty výsledky tak jednoznačný. V domařicích jsme se zachránili na penalty, dá se říct v poslední minutě, ale pak zase na druhou stranu jsme to zvládli v Budějovicích, zápas na půdě prvního ligisty a teď přijede Plzeň, no, to bude jiný kafe. Jo, samozřejmě vím o tom, i spoluhráči mi to dost připomínají, vědí o tom. Jsem za to rád, myslím si, že to je velký úspěch v mé kariéře a věřím, že ještě nekončím. No, to je nádherný, protože vlastně kvůli tomu to člověk hraje, aby vyhrál nějakou trofej, což se mi z Boleslavi dvakrát podařilo a o to víc okořeněný to bylo, že jsem vlastně ty finále rozhodnul, takže to pak ta euforie se násobí. No. Bylo velký, no. Vlastně jsme šli do zápasu v roli jasného favorita. Bohužel jsme to nezvládli a bylo to dost dusno, jak v klubu, tak i v kabině. Nebylo to ideální, proto jsme se snažili tenhle rok, aby jsme se vyvarovali právě tyhle těchy. Tak cash by. Moc bych si to přál, ale vím, že v Jablonci úplně vyprodat stadion je docela dřina. Ale věřím, že spousta lidí přijde a podpoří nás, protože už jsme docela blízko, takže věřím, že nás za tím úspěchem poženou a pomůžou nám. Tak to není překvapením, že samozřejmě ty relativně slabší jako ty druholigisty doma, tak to je takový, člověk se tváří, že by to bylo asi nejlepší. Ale ono už v té fázi už jako každý cítí, že je blízko, že má šanci si na tu trofej sáhnout. A hlavně, že hrajeme doma, to beru jako hlavní.